Hallo. Tady Kuba. Ahoj, vítejte u nového cyklovlogu. Já doufám, že ten zvuk bude dobrý, protože mám na GoPro nasazený rámeček s mikrofonem. Jak víte, tak točím shorts, celkem jako úspěšně, bych řekl, ale chtěl bych svoji tvorbu rozšířit i o videa tady toho rázu. A to stojí za Torátkářská kolonie. A tady je takový slušný dropík. No, tak to úplně nevyšlo. Tak zkusím ještě jednou. Jo, ale dobrý. Tady mezi poli a zahrádkama hezky rovně na pohodku. Konečně je pěkně, je teplo, tak se dá hezky jet. Musel jsem si brát odvahu, abych vám něco natočil, ale tak snad jsem té odvahy teďka sebral dost a budu třeba točit pravidelně. Tak uvidíme. Nebo taky to video vůbec neuvidíte a zůstaneme u reelsů a shortů, u krátkých videí. Stoupání nahoru. Uvidíme, jak to zvládem. Přece jenom podřejmě fyzička, znáte to, není úplně ono. Nejsem člověk, co by přes zimu nějak jako trénoval. Prostě přijde jaro, tak začnu jezdit. Když se dá, tak i přes zimu, ale letos jsem byl línej. Tak uvidíme, no. Zatím to jede. Pořád do kopce. Šlapu. Zatím se jde hezky. Jako fakt moc pěkně. Je to takový rozbitá, tak na tom celopéru to člověk vyhladí, i když já to jako na tu východ, on to nafoukne, co to jde, aby to nebralo úplně energii. Přece jenom pořád je to víc enduro kolo a trail kolo, které je stavěné spíš na cestu z kopce, jak na cestu do kopce, ale já jsem člověk, který si rád mákne, takže pro mě šlapnutí si do kopce je potom následná radost z toho, že si na kopec můžu sjet. No, já to mám rád. Mám rád spíš jako vytrvalostní závod, když teda třeba kolo pro život. Takže přemýšlím, že bych využil nějakých slev na podzim, nebo uvidíme, teďka už je pozdě. A koupil si XCčko na cross country na 29, protože teďka jezdím na 27,5 a přece jenom ona doba posouvá se dopředu a tak. 27 jsou pro někoho, kdo to kolo tak potřebuje obratné a dělá to různé triky a tak. Já to úplně nejsem, protože nejsem vzducholetec a nic podobného, jako je skočím nějaký takový jako skůček, ale kdybych lítal, to úplně ne, i když bych se to chtěl naučit. Napadá mi, že příště bych možná zkusil na to šlapání a tak přijde nějakou aplikaci, co vám ukazovat čísla, kolik takový neprofit cyklista udělá kilometrů, ale tak dlouho, i když je to těžké
porovnávat rychlost, když natáčíte, chcete z toho udělat tady trošku show, takže uvidíme, no. Asi jako show je jedna věc, rychlost je druhá věc. Jarošovská lavečka. A tak nic, hezký křížek, ne? Celkem fajn výhled. Ale upřímně, když se člověk zastaví, tak mě i zima. Tady vidíte kopce před náma, na které se prostě vypravíme během téhle sezóny. Což bude prostě super. Prostě tam pojedeme, tam pojedeme, tam pojedeme. A tam taky. Prostě všude pojedeme. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak dejte like, odběr. Ale samozřejmě nemusíte. Pokud se vám video nelíbilo, tak klidně napište proč, co bych měl zlepšit. A uvidíme se zase příště u nějakého dalšího výšlapu. Tak čus!